první místo v anketě fotbalista roku 2019. Ondřej Pagera, SK Blansko, narozen v roce 88. Otec a bratr byli fotbalovými brankáři. Je odchovancem klubu FC Moskovice, za který odehrál svůj první zápas jako šestiletý v roce 94. Hrál si v řadě klubů, i když je to těžko jistě srovnatelné. Můžeš přeci jenom srovnat současné družstvo s některými družstvy, ve kterých si hrál v minulosti? Dobrý večer všem. Chtěl bych asi říct, že momentálně v tom, kterým působím, ať už to bylo loňský jaro v divizi, nebo loňský podzim, nebo co se týká teď zimní přípravy, tak je to asi nejlepší tým, kterým jsem během mé kariéry působil. A vážím si toho, že vůbec v tom týmu můžu být. Doufám, že to jaro bude podobně úspěšný, jak byl celý loňský rok, a to, že jsem tady na pódiu, je taková třešnička na dortu ještě pro mě. Slyšeli jsme samozřejmě o Malé Kopané, to je určitě s tebou neodmyslitelně spojené, ale jak jde dohromady Velká a Malá Kopaná? Jak se na to tváří trenér Zbořil? Myslím si, že trenér Zbořil je v tomto určitě docela dost tolerantní, a do Blanska jsem odcházel s tím, že vedení klubu bylo obeznámeno, nebo vědělo, že Malý Kopal hraju, a byla to jedna z mých podmínek, že už ho Malý Kopal chci získat. Myslím si, že skloubit se to dá, protože Malý Kopal se hraje většinou v neděli nebo v pondělí, takže ten víkend bývá někdy náročnější, ale dokud zdraví slouží, tak se to dá. Tak my určitě věříme a držíme pěstí, aby zdraví sloužilo co nejdéle. A když už teda zmiňujeme tu Malou Kopanou, ve které reprezentuješ Českou republiku, tak určitě jste s reprezentací navštívili řadu zemí. Tak nám prozrať takovou možná tip na dovolenou, tak které země se ti nejvíc líbilo a proč? Jo, jak říkáš, mám si tady, tak nejlepší bylo Brno samozřejmě, určitě daleko. Ne, ale co se týká destinací, které jsme navštívili, tak to byly to Spojené státy americké. Čiž Las Vegas, San Diego, nebo teďka na podzim třeba Austrálie, Perth. Ale co se týká atmosféry a divácké podpory lidí, tak bylo opravdu to Brno před dvěma roky. Děkujeme. Dámy a pánové, první místo a fotbalista roku 2019, Ondřej Pagera z FK Blansko.